Najdi na obrázku kolečko a klikni na něj. Dostaneme se na stránku s úkolem, kterou budou děti řešit pomocí nástroje pero rozpoznání tvaru. Vybereme si barvu pera a tloušťku a děti prstem obkreslí například kolečko. Řeknou, že tam je kolečko a obkreslí ho. A pero rozpoznání tvaru ten tvar vyhledá. Pak objeví čtvereček a obkreslí ho prstem. A pero opět vyhledá příslušný objekt. Nebo obkreslíme obdélník, korbu nákladního auta. A pero opět příslušný tvar najde, když s tím obrázkem pohnete. Tak děti uvidí ty tvary, které zaznamenali. Vrátíme se zpět. Najdeme obdélník, takže to může být základ domečku. A tady budeme třídit geometrické tvary podle zadání do příslušného toolkitu. Roztřídíme geometrické tvary a podíváme se na tlačítko, jestli to máme dobře. A byli jsme šikovní a jdeme zpátky. A ještě najdeme třeba čtverec. Vytáhneme prst nahoru a uvidíme geometrický tvar, který to je. A ještě je tady čtvereček a vrátíme se zpět.